Věnováno každé ženě, která už někdy slyšela, většinou od nějakého frajírka, že její vagína je moc mokrá, moc suchá, moc ošklivá, moc široká, moc těsná, příliš krvavá nebo zapáchající. Tato kniha je pro vás. Úvod. Mám takovou. Vagendu. Pomáhat všem ženám tím, že jim předávám přesné informace o vagíně a vulvě. Jedním ze základních principů medicíny je informovaný souhlas. My lékaři poskytujeme svým pacientům informace o rizicích a přínosech a pacienti na základě nich rozhodují o tom, co se bude dít s jejich tělem. Správně to může fungovat pouze tehdy, jsou-li předávané informace přesné a nezaujaté. Najít je však může být obtížné. Do informačního věku jsme vstoupili rychle a ještě rychleji jsme zřejmě uvázli ve věku dezinformací. Šarlatánství a vábení zázračnými všeléky nás provázejí od jak živa. Takže klamné přísliby fantastických léčebných účinků nepředstavují žádnou novinku. Oddělování mýtů od medicíny je nicméně těžší a těžší. Vedle sociálních médií, na kterých se neustále objevují spousty lékařských informací velmi různé kvality, tu máme také senzacechtivé spravodajství, neustále prahnoucí po novém obsahu. Přestože třeba žádný neexistuje. A co se ženského těla týká, zavádějící informace proudí z ještě více stran. Těží z nich pseudověda a její šířitelé a také patriarchát. Posedlost neposkvrněností rozmnožovací soustavy pochází z dob, kdy se hodnota ženy odvíjela od jejího panenství a počtu dětí, které dokáže porodit. Vagína, pochva i děloha fungovaly jako platidlo. Přiživování těchto hluboce zakořeněných představ a obav v nás stále rezonuje. Není tedy divu, že se u výrobků určených pro ženy tak často objevují přídavná jména jako čistá, přirozená a svěží. Média, celebrity a influenceři z těchto zakořeněných představ těží. Přinášejí informace o produktech, které mají vagínu chránit před údajnou zkázou. Jakoby vagína, jež se dávno předtím, než bylo vynalezeno chirurgické šití, vyvinula způsobem, aby se při porodu dokázala roztáhnout a natrhnout, byla tak zranitelná, že jí každou chvíli hrozí nějaká pohroma. Proč Bible vagíny a ne Bible vagíny a vulvy? protože slovem vagína či pochva dnes obvykle souhrně označujeme spodní část pohlavního ústrojí žen, tedy vagínu i vulvu. Z lékařského hlediska je sice vagína pouze to, co se nachází uvnitř, ale jazyk se neustále vyvíjí a slova nabývají nového smyslu. Řada anglických výrazů má dnes i další významy, které jsem si v době, kdy jsem vyrůstala, nedokázala ani představit. Vezměte si například výraz catfish, sumec, přeneseně také někdo, kdo se na sociálních sítích vydává za někoho jiného. Nebo text, doslovně text, ale také textová zpráva, SMSka. Slovo gat, Pochází sice ze staroangličtiny a označuje zažívací ústrojí, většinou jeho spodní část, od žaludku dál. Neplatí to však vždy. Je to vlastně velmi nepřesné označení. Přesto ho zdravotníci běžně používají a dokonce se tak nazývá přední odborný časopis zaměřený na výzkumy trávící soustavy, jater, žlučových cest a slinivky břišní. V lékařství se pohybují už 33 let a 24 z nich se věnují ginekologii. Hovořila jsem s mnoha ženami a vím tedy, s jakými otázkami nejčastěji přicházejí. A stejně dobře znám i otázky, které by položit chtěli, ale nevědí jak. Bible Vagíny obsahuje všechno, co by podle mě každá z nás měla o své vulvě a vagíně vědět. Je to moje odpověď ženám, které se buď v mé ordinaci nebo na internetu podivili nad informacemi, jež jsem jim poskytla a říkali, jak to, že jsem něco takového vůbec nevěděla. Audioknihu můžete poslouchat hezky po pořadě od začátku do konce nebo skákat po kapitolách či různých částech podle toho, co vás zrovna osloví. Doufám, že se k poslechu této audioknihy budete opakovaně vracet, abyste si ověřili, co vám řekl lékař v ordinaci, zjistili více o výrobcích slibujících vaginální a vulvární zázraky, nebo poskytli svému kamarádovi či sexuálnímu partnerovi lekci anatomie. Podávání zkreslených informací o ženském těle neprospívá nikomu. Já jsem zde od toho, abych to pomohla zastavit. Jen Gantrová. Začínáme. Kapitola první. Vulva. Nedostatek informací o vlastním těle ještě nikdy žádné ženě neprospěl. Vulva je dokonalým stělesněním multitaskingu. Hraje nejdůležitější roli při sexuálním uspokojení, chrání tkáně u poševního vchodu, zvládá podráždění močí a stolicí a dokáže porodit dítě a zahojit se, jako by se nic nestalo. A to všechno svede opakovaně. A ano, také umí mnohonásobné orgazmy. Penis a šourek jsou proti ní úplní šumaři. V čem je tedy problém? Vulva bývá často opomíjena. Do značné míry za to může nezájem patriarchální společnosti a také obavy z toho, co mohou způsobit diskuse ohledně sexuálního uspokojení žen. Vyřazujeme-li vulvu z debat o ženském těle a sexualitě. Ignorujeme orgán zodpovědný za ženský orgasmus, navíc tím, že nám stěžujeme komunikaci s lékaři. Nejzásadnější a nejzákladnější anatomický popis spodní části ženského pohlavního ústrojí. Vulva je to venku, část, která se dotýká oblečení, a vagína, pochva, je to uvnitř. Přechod mezi vulvou a vagínou se nazývá poševní přecíň. Vulva se skládá z následujících částí. Venušin pahorek, velké stytké pisky, malé stytké pisky, žalud klitorisu, tedy viditelná část klitorisu, předkožka klitorisu, poževní přecíň, ústí močové trubice, tedy trubice odvádějící moč z močového měchýře, hráz, to znamená oblast mezi přecíní a řitním otvorem. Obrázek vulvy a jejich částí najdete v doprovodných materiálech pod číslem 1. K vulvě do party přizveme i řitní otvor, přestože technicky vzato není součástí pohlavního, ale trávicího ústrojí. S řitním otvorem totiž souvisí mnoho různých potíží, s nimiž se vulva potýká. Máli žena zdravotní problémy související s konečníkem, často je pro ní obtížné najít pomoc. Jakmile lékař slyší žena a tam dole, nezřídka pacientku automaticky posílá ke ginekologovi. A pak jsou tu ještě další důvody. Část žen by se ráda dozvěděla více o análním sexu a jedním z následků vaginálního porodu může být i fekální inkontinence. Dějiny přehlížení klitorisu Kdysi dávno, lékařsky řečeno v hypokratovských dobách, ačkoliv mnozí akademici nevěří, že Hipokrates vůbec kdy žil, lékaři muži jen zřídka kdy prováděli gynekologická vyšetření a ženy téměř nikdy ani nepitvali. Společnost totiž považovala za nevhodné či netaktní, aby se muž dotýkal těla jiné ženy než své manželky. Vzhledem k tomu, že lékařky v té době neexistovaly, všechny záznamy o ženském těle ve starověkých lékařských učebnicích a vše, co se první lékaři na toto téma učili, představovaly mužské interpretace informací získaných od žen a porodních bab. Samotné základy medicíny tak vlastně stojí na mansplainingu. Mansplaining je složení na slov men, muž a explaining, vysvětlování. Tímto pojmem se označují například situace, kdy muž ženě vysvětluje, často povýšeně a blahoskloně, problematiku, v níž má mnohem nižší odbornost než ona, protože předpokládá, že žena potřebuje poučit. Většina starověkých lékařů, jako ostatně mnoho tehdejších mužů, nevěděla jistě, jakou úlohu plní klitoris a pravděpodobně ho považovala za nepodstatný. V přímém kontrastu k tomu stál anatomický věhla z penisu. V lékařství každé ploše těla přiřazujeme přední, ventrální a zadní dorsální část. Díváme-li se zepředu na člověka stojícího v základním anatomickém postavení, s pažemi podél těla a dlaněmi obrácenými dopředu, jeho obličej hrudník a dlaně jsou na ventrální straně, kdežto záda a hřbety rukou na straně dorzální. Toto pravidlo se pochopitelně vztahuje na všechno, kromě penisu. Podle anatomů dávných časů měli muži v základním postavení stopořený penis čnící vzhůru. Muži samozřejmě nechodí po ulici s konstantní erekcí. Takže když se podíváte na muže ve stavu, který by většina lidí nazvala klidovým, tedy s ochablým penisem, část penisu přímo naproti vám vlastně není přední, ale dorzální, neboli zadní. A spodní strana penisu je naopak ventrální, tedy přední. Nejedná se o pouhou malichernost. Právě naopak, nádherně. V tragikomickém smyslu to vykresluje posedlost, s jakou společnost, včetně medicíny, přistupuje k erekcím, zatímco klitorisu věnuje sotva poznámku pod čarou. Pokud se starověcí lékaři nad klitorisem vůbec kdy zamýšleli, považovali ho za ženskou verzi penisu, podřadnější verzi. Nezlobte se na mě, ale orgán, který je schopen mnohonásobných orgasmů a je určený čistě pro sexuální potěchu, podřadný prostě není. S Penisem si v tomto ohledu rozhodně nijak nezadá. Přehlížení klitorisu se neomezovalo pouze na medicínu. Vzpomeňte si na všechny ty starověké řecké sochy s důkladně modelovanými šourky a penisy, ač v poměru k tělu celkem malými, neboť sexualita byla zjevně v rozporu s intelektuálními ctnostmi. Ideálem byl velký mozek, nikoli penis. Tehdejší vulvy nebyly víc než tajuplné pahorky skryté překříženýma nohama. Kolem roku 1000 našeho letopočtu se perští a arabští lékaři začali o klitoris zajímat více. Pokrok byl však pomalý. Muži se stále nesměli dotýkat nahého ženského těla, dokonce ani mrtvého. Na konci 17. století už byla vyobrazení ženské anatomie, včetně klitorisu, z anatomického hlediska poměrně přesná. Jména některých lékařů stojících za těmito pokroky jsou zvětšněna v názvech orgánů, jež studovali. Gabriele Falopio, jenž mimochodem stojí také za vynálezem prvního kondomu a za klinickými studiemi jeho použití, přesně popsal Fallopiovi trubice neboli vejcovody a Kespr Bartholin proskoumal Bartholinyho žlázu. V roce 1844 publikoval Georg Ludwig Kobelt anatomické popisy klitorisu, které jsou kvalitativně zcela srovnatelné s těmi současnými. Dílo tohoto anatoma, stejně jako takřka všechno, co jeho práci předcházelo, však bylo v zásadě přehlíženo. Vynul lze pravděpodobně z části připsat rozšíření viktoriánských názorů, že ženská sexualita je nebezpečná, a také freudově popularizaci milné domněnky, že klitoris vyvolává nezeralý orgasmus. Hovory o ženské sexualitě byly v ordinacích pořadu let tabu. Tento útisk se však neomezoval pouze na medicínu. V roce 1938 byla Helen Hewliková, učitelka z Los Angeles, odsouzena za pohrdání soudem, protože se odvážila v soudní síni vypovídat v kalhotách a odmítla uposlechnout soudcovi výzvy, aby se převlékla. Poslali ji na pět dní do vězení. Tento pohled na ženy se projevoval také tím, že ženské zdraví a zejména pak to sexuální se považovalo za nepodstatné. Lékaři ve 20. a 30. letech minulého století skutečně věřili, že ve vagíně se to hemží nebezpečnými bakteriemi. Člověk ani nemusí být lékař, aby mu bylo jasné, že tato představa je zcela absurdní. Kdyby vagína skutečně neustále čelila hrozbě mikrobiální katastrofy, ženy by z evolučního hlediska neměly šanci přežít. Přiživování narrativu o nečistotě vagíny nicméně odpovídalo cílům společenského útlaku žen. Převaha mužů v oboru, společenská dominance mužů bez zájmu o prožitky a názory žen na vlastní tělo, penisocentrický pohled na ženskou sexualitu a také Freudem šířené přesvědčení o nepodstatnosti klitorisu to je hodně překážek stojících na cestě k poznání. Klitoris se navíc z velké části nachází uvnitř těla a jeho zkoumání je tak obtížnější než zkoumání penisu. Pitvy žen a anatomické studie klitorisu byly nakonec povoleny, je však důležité uvědomit si limity takového výzkumu. Většina pitevních studií zahrnuje jen pár těl, sedm mrtvol se obecně považuje za mnoho. Těla jsou drahé a nedostatkové zboží. Velká část zkoumaných mrtvol patří starším osobám, přičemž platí, že objem klitorisu se po menopauze zmenšuje. Při jedné pitevní studii byla zkoumána pouze těla žen ve věku od 70 do 80 let. Klitoris navíc bývá při procesu konzervace poškozen. Do příchodu magnetické rezonance v zásadě nebylo možné zjistit, kde se klitoris u živých žen přesně nachází ani jak se prokrvuje při sexuální stimulaci. Anatomie urazila dlouhý kus cesty. Nepamatuju si sice každou přednášku z tohoto předmětu absolvovanou během studia na lékařské fakultě, ale pořád mám své učebnice. Dvě z nich vyšly v roce 1984 a jedna v roce 1988. Knihy věnované přímo gynekologii obsahují anatomicky správná vyobrazení klitorisu, ale obecná anatomie z roku 1984 věnuje tři strany ilustracím penisu, dvě z nich barevné, přičemž vyobrazení klitorisu v tom nejhorším odstínu bordo najdeme jen jako takovou informaci na okraj v pravém horním rohu. Ve zmíněné knize je klitoris také popsán jako Miniaturní penis. To určitě. Klitoris. Klitoris, nebo také poštěváček, slouží jen k jednomu účelu k sexuálnímu uspokojení. Je to jediný orgán v lidském těle, stvořený čistě pro potěšení. Co se jeho stavby týká, můžete si jej představit jako obrácené písmeno Y, které se však po obou stranách dvakrát rozvětvuje. Samotný vrchol obráceného Y je zahnutý a tvoří jedinou viditelnou část klitorisu. Žalud klitorisu je částečně překrytý předkoškou, klitorální kapucí. Obrácené Y se nachází nad močovou trubicí a oba páry ramen má roztažené do stran. Pod povrchem se skrývá následující. Za prvé tělo. Část klitorisu od ohybu převráceného Y požalut. Měří 2 až 4 cm. Ke stytké kosti je připojené vazem. Za druhé kořen propojuje tělo klitorisu s rameny, krůra. V tomto místě se zbíhají topořivá tělíska. Je mimořádně důležitý pro vzrušení, protože se nachází velmi blízko povrchu, pod kůží přímo nad močovou trubicí. Za třetí, krůra, krůz v jednotném čísle. Vnější ramena obráceného Y některým lidem tvarem připomínají ptačí s rostlou klíční kost zvanou sáňky. Měří 5 až 9 cm a nacházejí se po stranách pod velkými stytkými pisky. Za čtvrté, přecíňové bulvy. Vnitřní ramena obráceného Y. Tento párový orgán měří 3 až 7 cm a je připojený k vagíně a tkání nad ústím močové trubice. Anatomii klitorisu si můžete prohlédnout na obrázku číslo 2 v doprovodných materiálech. Vzhledem k tomu, že klitoris je v těsné blízkosti močové trubice a přední stěny vagíny, Mnoho odborníků považuje za vhodné používat pro označení tohoto celku výraz klitouretrovaginální komplex. Na sexuálním vzrušení se podílejí všechny části klitorisu a všechny části jsou topořivé, což znamená, že se prokrvují a tvrdnou. V žaludu klitorisu je největší koncentrace nervů a nejméně topořivých tělísek. Nejvíce topořivé tkáně se nacházejí v těle a krůra klitorisu. Přítomnost sexuálně vzrušivých nervů a topořivé tkáně ve všech částech klitorisu pravděpodobně vysvětluje, jak je možné, že orgasmu jsou schopny dosáhnout i ženy, které se narodily bez žaludu klitorisu, ženy, jež podstoupily chirurgické odstranění močové trubice, pravděpodobně i s částmi klitorisu, a ženy, které podstoupily ženskou obřízku. Z toho vyplývá, že sexuálně vzrušivý je celý klitouretrovaginální komplex. Znamená to také, že existuje mnoho vzrušivých oblastí, které stojí za proskoumání, ať už v rámci zkoušení sexuální stimulace různých partií jen tak pro zábavu, tedy čiré sexplorace, nebo při hledání způsobu, jak dosáhnout orgazmu. Cesta k němu u některých žen nemusí vést skrze žalud klitorisu, ale v jeho dosažení jim může pomoct přesun sexuální stimulace do jiných oblastí. Fakt, že klitoris tvoří mnohem víc než jen jeho žalud, může také dodat naději ženám, které utrpěly poranění žaludu, například následkem operace nádoru nebo ženské obřízky, ačkoliv jeho ztrátu jim to zcela nenahradí. Stytké pisky a Venušin pahorek. Venušin pahorek a dva páry stytkých pisků, velké stytké pisky a malé stytké pisky, slouží k umocňování sexuálního prožitku a ochraně poševní přecíně. Venušin pahorek je část kůže a tukové tkáně sahající od stytké kosti až k předkošce klitorisu. Tuková tkáň oblast mírně vyvyšuje a vytváří tak určitou mechanickou bariéru. Velké stytké pisky jsou záhyby tukové tkáně a kůže, porostlé chloupky, které sahají od venuši na pahorku těsně pod poševní přecíň. Nesou v sobě různé druhy žláz. Obvykle měří 7 až 12 cm, klidně je však můžete mít kratší nebo delší. V malých stytkých piscích tuk není. Obsahují však topořivou tkáň, takže se při sexuální stimulaci prokrvují a nabíhají. V úrovni žaludu klitorisu se rozdělují do dvou záhybů. Horní tvoří předkošku, zatímco dolní se nazývá poštěváčková uzdička a nachází se pod žaludem. Žalud klitorisu je umístěn mezi těmito záhyby a proto po potahování, natahování či roztahování malých stytkých pisků zvyšuje sexuální prožitek. V malých stytkých piscích se nachází spousta speciálních nervových zakončení důležitých pro sexuální vzrušivost, zejména podél okrajů. Vnímají i velmi jemný dotek – Malé stytké pisky mohou, ale nemusejí přečnívat přes velké stytké pisky a neexistuje pro ně žádná normální velikost ani tvar. Na šířku mývají od necelého centimetru až po pět centimetrů, ale mohou být i širší. Z lékařského hlediska nejde o žádnou anomálii, mohou být také asymetrické. Představujte si je spíše jako sestry, než jako dvojčata. Pokožka vulvy. Pod mikroskopem vypadá veškerá kůže jako cihlová zeď. Buňky jsou naskládané jedna na druhé, vrstva za vrstvou. Tu nejspodnější tvoří speciální bazální buňky. Zde vznikají nové kožní buňky, které jsou vytlačovány nahoru jako na pásovém dopravníku. Při tomto pohybu zrají a produkují protein zvaný keratin, který je chrání před vodou a poškozením. Na povrchu kožní buňky uvolňují mas, jenž chrání pokožku před poraněním a infekcemi a zároveň zachycují vlhkost. Buňky v horní vrstvě jsou odumřelé a odstraňují se obvyklým opotřebením nebo při poranění. Vrstva se obnovuje přibližně každých 30 dní. Venušin pahorek a velké stytké pisky mají potní nebo také ekriní žlázy, které vylučují pot skrze póry přímo na kůži. Jsou porostlé chmířím, jemnými chloupky podobnými těm na povrchu broskve a pubickým ochlupením. Obojí zajišťuje mechanickou ochranu a zachycování vlhkosti. Každý pubický chloupek je spojen s nervovým zakončením, takže jejich tahání nebo tření může hrát roli při sexuální stimulaci. Uvnitř vlasového folikulu každého pubického chloupku a chmíří se nachází mazová žláza produkující mas, mastnou látku, která udržuje pokožku měkkou a poddajnou a přispívá k hydroizolaci. Folikuly pubického ochlupení mají také speciální apokryní potní žlázy, nacházejí se také v podpaží, jež se aktivují během puberty. Tyto žlázy vylučují do konečků chlupů charakteristický mastný pot se stopovým množstvím hormonů a feromonů. Kožní bakterie přeměňují výměšky z apokryních potních žláz na pachové sloučeniny, zodpovědné za typický intenzivní apokryní zápach potu. Skutečnou funkci apokryních potních žláz neznáme. Ale vzhledem k tomu, že se vyvíjejí a aktivují v období puberty a vylučují feromony, je pravděpodobné, že hráli nebo stále hrají určitou roli v sexuální přitažlivosti. Pokožka malých stytkých pisků má méně vrstev a méně keratinu. Čím blíže poševnímu vchodu jsme, tím zřetelněji lze tyto kožní změny pozorovat. Malé stytké pisky nemají ochlupení, obsahují však mazové žlázy. Méně keratinu, tenčí pokožka a chybějící ochlupení způsobují větší náchylnost malých stytkých pisků k poranění a podráždění. Výměžky z mazových a apokryních žláz se mísí s tukovými látkami produkovanými kožními buňkami a tvoří vrstvu zvanou kyselý plášť. Tedy film na povrchu pokožky podílející se na ochraně před bakteriemi, viry a dalšími škodlivými vlivy. Hodnota pH pokožky vulvy se pohybuje v rozmezí kolem 5,3 až 5,6, takže je mírně kyselá. pH vody považované za neutrální činí 7,0. Melanin Kůže, vlasy a duhovka získávají svou barvu díky pigmentu melaninu, produkovanému specializovanými kožními buňkami v bazální vrstvě, takzvanými melanocity. Zajímavé je, že vulva sice obsahuje více melanocitů než mnoho jiných částí těla, má však téměř stejný odstín jako zbytek pokožky, s výjimkou kůže na dlaních a chodidlech, která může být světlejší. Medicína stále nedokáže vysvětlit, jak je možné, že v kůži na zádech je méně melanocitů než v pokožce vulvy a přitom mají obě stejný či velmi podobný odstín. Melanin absorbuje a odráží ultrafialové světlo a zajišťuje ochranu před slunečním zářením, zatímco melanocity reagují rovněž na biologické, fyzikální a chemické podněty a jsou součástí imunitního systému. Předsíň Přechod mezi vagínou a vulvou se nazývá poševní předsíň. Právě v této oblasti se nachází také močová trubice. Technicky vzato je přecíň venku, ale její pokožka se podobá té uvnitř vagíny. Jde o sliznici, což znamená, že se v ní nachází velmi málo keratinu a její buňky jsou naplněné glykogenem, zásobní formou glukózy. Nepokrývají ji ani žádné chloubky či kožní mas, takže tkáň fyzicky chrání především malé stytké pisky. Zde se rovněž nacházejí dvě sady speciálních žláz. Horní pár, skeného žlázy, má podobnou funkci jako prostata u mužů. Studie ukazují, že vylučují malé množství prostatického specifického antigenu neboli PSA. Bartholínyho žlázy pak najdeme dole po stranách přecíně. Oba druhy žláz mohou v menší míře přispívat k lubrikaci. Anální svěrače. Řitní otvor obepínají dva svalové prstence, vnitřní a vnější svěrač. Sliznice konečníku je hustě i nervovaná, opatřená nervovými zakončeními. Protože daná tkáň musí rozlišovat mezi pevnou a kapalnou stolicí a také plyny, a také koordinovat společensky vhodné načasování vyprazdňování. Právě díky této bohaté síti nervů vnímají někteří lidé anální sex jako velmi vzrušující. Ze stejného důvodu nás tak příšerně bolí hemoroidy nebo kožní trhlinky. Při zadržování stolice hraje nejdůležitější úlohu vnitřní svěrač. Na kontinenci se podílí přibližně z 80%. Stručně v bodech. Část těla, která se dotýká spodního prádla, se nazývá vulva. To, co se nachází uvnitř, je vagína. Mezi nimi je předsíň. Klitoris je mnohem větší než jeho viditelná část. Zároveň jde o jediný orgán určený čistě pro sexuální uspokojování. Neexistuje žádná normální velikost malých a velkých stytkých pisků. Malé stytké pisky, velké stytké pisky a venušin pahorek přispívají k sexuálnímu prožitku a chrání poševní vchod. PH pokožky vulvy činí 5,3 až 5,6 a je tedy mírně kyselé. Kapitola 2. Vagína. Vagína, pochva, je fibromuskulární trubice spojující vulvu s děložním čípkem. Vím, že je tohle asi ten nejméně sexy způsob, jak popsat něco, co přináší tolik potěšení. Osobně bych také nejraději používala úplně jiný termín. Vagína totiž latinsky znamená pochva. A já nesnáším, když se ženská anatomie odvozuje od jejího vztahu k penisu. Z lékařského hlediska začíná vagína panenskou blánou, tedy uvnitř poševního vchodu. Proč vůbec máme panenskou blánu? Evoluční biologové doposud nebyli schopni tuto otázku zodpovědět. Někteří odborníci tvrdí, že panenská blána možná kdysi sloužila jako důkaz, který měl partnerovi zaručit, že nebude vychovávat dítě jiného muže. Existuje ovšem několik důvodů, proč je takové tvrzení nepravděpodobné a navíc směšně patriarchální. Na jednu stranu se panenská blána může protrhnout následkem fyzické aktivity. Na druhou má přibližně 50 dospívajících žen, které uvádějí, že jsou sexuálně aktivní, panenskou blánu dosud neporušenou. Jedná se tedy o vysoce nespolehlivý indikátor panenství. Tato teorie zachování neposkvrněnosti také stojí na předpokladu, že z evolučního hlediska má hodnotu pouze první dítě. Po většinu lidské historie však 30 až 50 novorozenců umíralo v prvním roce života. Nedává tedy smysl investovat údajně cený biologický zdroj do jediného pohlavního styku, ze kterého nemusí vzejít dítě, jemuž se podaří přežít, nebo vůbec žádné dítě. Podle jiné teorie, se panenská blána vyvinula proto, aby první sex byl bolestivý a ženy proto vyčkávaly na toho pravého. Je však naprosto jasné, že ve většině případů není bolest při prvním sexuálním styku tak veliká, aby se to reálně dělo. Kdyby ano, nesetkávali bychom se stolika případy těhotenství u náctiletých dívek. Pokud by navíc evoluce zamýšlela znepříjemnit ženám jejich sexuální debit natolik, že by se už nepokoušeli hledat nikde jinde a zůstali se svým prvním mužem, nevybavila by je tak úžasným orgánem, jako je klitoris, který je plně funkční od počátku pohlavní dospělosti. To by byl docela kontraproduktivní krok. Sama mám teorii, že panenská blána sloužila v určitém bodě lidských dějin jako fyzická ochranná bariéra. Sliznice vagíny je před pubertou velmi citlivá na podráždění a pokud se dívce v tomto období dostane do vagíny i jen malé množství nečistoty, může dojít k rozsáhlé zánětlivé reakci. Estrogen, tukové polštářky ve venušině pahorku a velkých stytkých piscích, ochlupení a malé stytké pisky, tedy v zásadě všechny ochranné mechanismy spodní části vagíny, se začínají vyvíjet až v pubertě. Domnívám se proto, že panenská blána chránila vagínu v prepubertálním věku před nečistotami. Postupně jsme se evolučně vyvinuli a začali chodit vzpřímeně, takže se poševní vchod od prachu a nečistot vzdálil. Fyzická bariéra ve spodní části vagíny už nebyla tak potřebná a evoluce přestala tolik investovat do tuhé fyzické ochrany v podobě panenské blány. To by také vysvětlovalo, proč mají dnes ženy tuto část vagíny různě tvarovanou. Z biologického hlediska už prostě není důležitá. V těle plodu se vagína začíná vyvíjet jako pevná trubice. Buňky zevnitř postupně mizejí a to směrem z hora od děložního čípku dolů. To, co po tomto procesu v dolní části vagíny zůstane, utvoří panenskou blánu, která může mít tvar kroužku či půl měsíce, může být dírkovaná nebo se dokonce nemusí utvořit vůbec. Někdy v těchto místech zůstanou větší zhluky buněk, což může vést ke vzniku horizontálního či vertikálního pásu vaginální tkáně. Této přepážce se říká septum. Může být křehká a náchylná k porušení, například při zavádění tamponu nebo penetraci během sexu. Někdy je však naopak velmi silná a v ojedinělých případech vagínu dokonce zcela blokuje. Vyšetření zda přítomná zesílená přepážka by mělo proběhnout u následujících skupin žen. U každé dospívající dívky, která ve věku 16 let ještě nezačala menstruovat, u každé ženy, která si kvůli bolesti nemůže do vagíny zavést tampon, prsty či penis, nebo u níž nelze kvůli bolestivosti provést vyšetření pomocí ginekologických zrcadel. A také u každé ženy, která má během vaginálního sexu pocit, že při penetraci něco překáží. Vagína. Základy. Stěna vagíny je pokrytá speciální výstelkou, které se říká sliznice. Sliznice je zřasená takzvanými příčnými slizničními řasami, růgé vagináles. Některé ženy je mohou vnímat jako hrbolky nebo hrubší místa. Texturu příčných řas si můžete představit přibližně jako prostěradlo na matraci, která je o dvě velikosti menší. Sliznice překrývá vrstvu hladkého svalstva, jež technicky vzato tvoří vnější stěnu vagíny. Hladké svalstvo, ze kterého jsou tvořeny například také svaly střev, nemůžeme vědomně ovládat. Přestože nejsou zcela známy všechny funkce hladkého svalstva vagíny, předpokládá se, že posouvá krev a vaginální výtok směrem k poševnímu vchodu. Přestanou-li být stahy koordinované nebo přecházejí-li v křeč, můžeme pocitovat bolest. Data naznačují, že některé ženy trpící bolestivou menstruací vykazují častější křeče nebo nekoordinované pohyby hladké vaginální svaloviny. Příčné řasy a hladká svalovina zajišťují, že v klidovém stavu je pochva uzavřená, tedy ve stavu, kdy se její stěny vzájemně dotýkají a dovnitř neproniká vzduch a že se při penetraci nebo vaginálním porodu roztáhne. Každého, no dobře, hlavně patriarchát, nesmírně ohromuje, že se penis dokáže zvětšit. Těch pár centimetrů, které takto získá, však bledne v porovnání s tím, jak se dokáže roztáhnout pochva. Hladkou svalovinu vagíny obklopuje síť cév. Bohaté zásobení krví je totiž jedním z důvodů, proč se vagína po poranění obvykle velmi dobře hojí. Délka pochvy se může výrazně lišit. Zadní stěna, ta blíž ke konečníku, je delší a může měřit 5,1 až 14,4 cm. Přední stěna měří 4,4 až 8,4 cm. Velikost ani tvar vašeho těla s těmito rozměry nesouvisejí. Vagína se od vchodu směrem k děložnímu čípku postupně rozšiřuje. Pánevní dno. Svalstvo pánevního dna tvoří dvě vrstvy svalů, které obtáčejí vagínu a poševní vchod. Podpírají orgány, pomáhají zadržovat moč a stolici, stahují se během orgasmu, napomáhají stabilizaci středu těla a obecně přispívají ke správnému držení těla. V průměru se svaly pánevního dna během orgasmu stáhnou třikrát až 15krát. Víme to díky studiím, během nichž byly ženy monitorovány při masturbaci a orgazmu. Vždycky mě udivuje, jak se vědcům daří zajistit pro podobné studie financování. Povrchová vrstva se nachází přímo pod pokožkou vulvy a tvoří ji tyto tři svaly. Ischiocavernosus – bulbospongiosus, musculus perinei superficialis. Místo, kde se kříží musculus perinei superficialis, bulbospongiosus a řitní svěrač, se nazývá corpus perineale, neboli hrázové těleso. Hlubší vrstva svalů se táhne ze předu od stytké kosti směrem dozadu, ven do boků a dozadu ke kostrči, připomíná houpací síť. Zde se nachází ústí močové trubice, poševní vchod a konečník. Tato hlubší vrstva se nazývá levátor aný, zřitní zdvihač, a tvoří ji tři svaly. Puborektalis, pubococigeus a iliococigeus. Svaly pánevního dna zpravidla neovládáme vůlí, nad vyprazňováním močového měchýře nebo střev, nebo nad tím, že budeme mít orgasmus, nepřemýšlíme. Prostě se to děje. Jakmile získáme dostatek motorické a smyslové kontroly, trénujeme močový měchýř a střeva, aby fungovaly relativně nezávisle, asi jako počítačový program běžící na pozadí. Z hlediska evoluce jsme si tyto aktivity zautomatizovali nejspíš proto, že kdybychom museli neustále vědomně regulovat fungování močového měchýře a střev, nikdy bychom se nevyplazili z moře na souš. Oslabení nebo natržení pánevního dna, k němuž nejčastěji dochází při porodu, může přispět k inkontinenci jak moči, tak stolice a výhřezu, tedy sestupu pánevních orgánů. Pokud se pánevní dno příliš stáhne, výsledné svalové křeče mohou zapříčinovat bolest při sexu a bolest v oblasti pánve. Svalstvo pánevního dna a ženské pánevní dno si můžete prohlédnout na obrázcích číslo 3 a 4 v doprovodných materiálech k audioknize. Vaginální sliznice. Sliznice vagíny se skládá z přibližně 28 buněčných vrstev. Stejně jako u vulvy, i zde vrstva bazálních buněk neustále produkuje nové buňky. Na rozdíl od vulvy jsou však buňky vagíny naplněné glykogenem, zásobní formou glukózy. Obsahují také mnohem méně keratinu než buňky vulvy, což způsobuje, že povrch vagíny není tak voděodolný jako povrch vulvy. Díky tomu může malé množství tekutiny opustit krevní oběh, prosáknout mezi buňky vagíny a stát se součástí vaginálního výtoku. Této tekutině se říká transsudát. Nižší voděodolnost také znamená, že některé látky z vagíny se mohou vstřebávat do krevního oběhu. Vaginální sliznice se obměňuje mnohem rychleji než pokožka vulvy. Nová vrstva vzniká každých 690 hodin. Existuje proto několik biologických důvodů. Za prvé, tření. Bez ohledu na to, jak jemně budete zacházet s prsty, hračkami, jazykem nebo penisem, třením se svrchní vrstva buněk opotřebuje a vyžaduje rychlou opravu. Kdyby heterosexuální sex způsoboval dlouhotrvající vnitřní poranění, Zásadně by to narušilo naši schopnost reprodukce. Za druhé, výživa pro ekosystém. Svrchní vrstva buněk se u žen v reprodukčním věku odlupuje přibližně každé čtyři hodiny. Tyto odumřelé buňky obsahují glykogen, složený z tisíce molekul glukózy, kterým se živí bakterie prospěšné pro vagínu. Glykogen tvoří až 3 vaginálních výměšků. Za třetí, matení škodlivých bakterií. Odumřelé buňky plovoucí ve vagíně fungují jako návnada. Jsou to první buňky, se kterými přicházejí do styku patogení, potenciálně škodlivé bakterie. připojí se škodlivé bakterie k volně plovoucím buňkám, vyplaví se z vagíny společně s výtokem. Vaginální ekosystém Vagina obvykle každých 24 hodin vyprodukuje 1 až 3 ml výtoku. Za normální však lze považovat i 4 ml. Pro představu, 4 ml stačí k úplnému promočení slipové vložky. Na obrázku číslo 5 v doprovodných materiálech je znázorněn velmi běžný výtok o objemu 2 ml z mých zkušeností a z toho, co slýchám od kolegů po celé zemi, vyplývá, že čím dál více žen jakýkoliv vaginální výtok mylně považuje za abnormální. Nevím, čím to je. Možná proto, že v mainstreamovém pornu tento typ tekutiny moc často nefiguruje, že ženy o svém výtoku příliš nemluví, že si čím dál více žen odstraňuje veškeré ochlupení a tak se výtok, který by tato přirozená bariéra za normálních okolností zadržela, objevuje na spodním prádle? Nebo proto, že v drogerích najdeme plné police výrobků nakrocení zdravé vlhké vagíny? Vaginální výtok tvoří výměšky z děložního čípku a žláz u poševního vchodu, Bartholínyho a Skeneho žlázy. Různé látky produkované prospěšnými bakteriemi, odumřelé buňky oddělené ze sliznice a malé množství transsudátu, tekutiny uniklé z krevního řečiště. K nejznámějším bakteriím ve vagíně patří bakterie rodu Lactobacillus, často označované jen jako Lactobacilli. Jedná se o prospěšné druhy bakterií, které mají ochranou funkci. Laktobacily produkují kyselinu mléčnou, udržující vaginální pH mezi hodnotami 3,5 a 4,5, tedy kyselé, a vytvářejí tím nehostinné podmínky pro mnoho bakterií a virů. Vedle toho produkují také tzv. bakteriociny, tedy bílkoviny, jež zabíjejí nebo omezují škodlivé bakterie. Bakteriociny si můžete představit jako antibiotika vlastní výroby. Laktobacily ulpívají na slizničních buňkách ve vagíně a zabraňují tak přilnutí jiných bakterií. Produkují mimo jiné peroxid vodíku, jemuž jsme dříve připisovali roli v ochraném mechanismu vagíny. Od této teorie se již upouští. Existuje mnoho různých druhů laktobacilů. Čtyři hlavní spojené s vagínou jsou Lactobacillus crispatus, Lactobacillus jensenii, Lactobacillus iners, Lactobacillus gasserii. Až nyní začínáme chápat jejich přesnou roli, takže to, co dnes považujeme za fakt, může být časem vyvráceno. V dobách mého studia si například všichni mysleli, že Lactobacillus acidophilus je nejběžnějším druhem laktobacilů. Tento závěr však pramenil ze skutečnosti, že jej šlo jako jeden z mála snadno kultivovat v laboratoři. S příchodem DNA technologií už dokážeme vaginální mikrobiom hodnotit lépe, protože nemusíme bakterie povzbuzovat krůstu. V současnosti se předpokládá, že nejrozšířenějším druhem je Lactobacillus iners. Tato bakterie se vyskytuje u 84 žen a v mikrobiomu 34 žen převládá. Lactobacillus acidophilus hraje pravděpodobně méně významnou roli, pokud vůbec nějakou. Každá žena má jednu z pěti skupin vaginálních bakterií. Ve čtyřech z nich převládají bakterie rodu Lactobacillus. Vyskytují se u 73 žen. Zbývajících 27 žen má ve vagíně laktobacilů málo a místo nich má rozmanitá společenství jiných bakterií. Složení vaginálního mikrobiomu se odvíjí od mnoha proměných. Pravděpodobně se jedná o složitou kombinaci genetiky a prostředí. U bělošek a aziatek převažují kolonie vaginálních bakterií tvořené laktobacily, zatímco u přibližně 40% afroamerických a hispánských žen jsou přítomna jiná společenství bez převládajících laktobacilů. Čím více laktobacilů, tím kyselejší je vaginální pH. Takže ženy s mikrobiomem bez převládajících laktobacilů mohou mít vaginální pH mírně zvýšené s hodnotami 4,7 až 5,0. To neznamená, že by vaginální bakterie zmíněných 40 afroamerických a hispánských žen byly škodlivé. Jedná se o normální variantu složení. Vaginálnímu mikrobiomu teprve začínáme rozumět a na vaginálním zdraví se vedle laktobacilů podílí mnoho dalších proměných. Během menstruace se vaginální pH zvyšuje kvůli přítomnosti krve, která má pH 7,35. Krev na sebe také váže laktobacily, což znamená, že jejich hladina se při menstruačním krvácení snižuje. Na konci periody mají tedy ženy nejnižší hladinu prospěšných bakterií a také zvýšené pH, čímž lze vysvětlit, proč jsou v tomto období nejnáchylnější k infekcím. Krev navíc představuje dobré kultivační médium pro růst bakterií. Mám si nechat otestovat vaginální mikrobiom? Na americkém trhu najdete nejméně jeden domácí test, pomocí kterého můžete vyhodnotit přítomnost některých bakterií ve svém mikrobiomu. Trh s domácími zdravotními testy stále roste, takže je velmi pravděpodobné, že se brzy objeví další. Na základě toho, co dnes o vaginálním mikrobiomu víme, je zřejmé, že tyto pomůcky se potýkají s několika problémy. Za prvé, Váš mikrobiom může z mnoha různých důvodů ze dne na den kolísat. Jeho složení se dokonce může lišit ráno a večer téhož dne. Jeden výsledek a dokonce ani tři výsledky získané v různých dnech vám mnoho neřeknou. Kdybych některý den ve čtyři odpoledne vyfotila vaše vlasy, pořízený snímek mi neřekne, jak vaše vlasy vypadají běžně. A ani vám na jeho základě neporadím, jak byste si je měla umývat a jaké k tomu máte používat přípravky. Dalším problémem domácího testování je vytváření neodůvodněných obav. Je potvrzené, že některé ženy mají normální, zdravý mikrobiom s nízkým zastoupením laktobacilů. Domácí test zaměřený na laktobacily může takové ženy zbytečně znepokojit, neboť svůj mikrobiom mylně vyhodnotí jako abnormální. A v neposlední řadě nemáme sebe menší ponětí o tom, jak s informacemi z domácího testování mikrobiomu naložit? a nedokážeme mikrobiom nahradit ani rozmnožit. Jednoho dne tyto testy možná budou mít svůj význam, ale v době, kdy tuto knihu v roce 2019 píšu, nijak užitečné nejsou. Stručně v bodech Nařasení ve vagíně se říká slizniční řasy, růgé, Délka vagíny nijak nesouvisí s velikostí ani tvarem našeho těla. Vagína za den obvykle vyprodukuje 1 až 3 ml výtoku. Ve vagíně se nachází hodně zásobní glukózy ve formě glykogenu, kterým se živí prospěšné bakterie. Další informace o potravinách a vagíně si řekneme v sedmé kapitole. Existuje. Pět různých kolonií vaginálních bakterií.